Co všechno v dnešním díle uvidíte? Svět. Game Mode Survival a More World Options, že si to si trošku nastavit, takže... Cheaty se zapnu, protože občas se měním třeba nalecného počasí a to s vypnutými cheaty nejde, jinak tady to vůbec neupnu žádný game mode, to se nebojte, to se nezapínám kvůli tomu, ale prostě zapínám si to a tady si ho chtím přepnout na Large Biomes, to tady ještě i amplifit, jasně. Large Biomes, tak no. Seed, ten si necháme nějaký náhodnej, jsem zvědavý, co na nás to spawne, čili... Já to asi můžu jít dát Create New World, takže jdeme na to. Snad nás to nespawne v moři, když tak si beru, když tak si dám nějaký nový svět. Beru kdekoliv, jo, ne v moři. Prostě. Tak pojď, kde nás to spawne? Na poušti, no tak. Tak čo to díte, Rik je Michal, vítám vás u této nové série, je to spíš tady to takový menší informační video a je to série, kterou už máme se Zekirem a o co půjde, tak vlastně půjde o to, že si teďka založím takový vlastní svůj soukromý survival svět a z toho světa nebudu skoro vůbec natáčet, jo, občas třeba jednou za měsíc nebo za dva vyjde z toho takový informační video, kde vám ukážu vždycky změny, které jsem na tom serveru nahrál, takže... Doufám, že se vám to bude líbit, takže si teda ten svět teďka půjdeme založit. Tuhle sérii jsem založil dneska, čili to znamená v sobotu 20. února, teď je 1 hodina odpoledne, 13.01 a asi si to můžeme jít vytvořit, takže jsem si už něco zkoušel, že to můžu smazat. Dobrý. A tady si dáme Create New World a pojmenujeme si ho, jako jsme to teďka viděli, čili to znamená soukromý svět. Soukromý svět. Game Mode Survival a More World Options, že si to si trošku nastavit, takže... Cheaty se zapnu, protože občas se měním třeba nalecného počasí a to s vypnutými cheaty nejde, jinak tady to vůbec neupnu žádný game mode, to se nebojte, to se nezapínám kvůli tomu, ale prostě zapínám si to a... Tady si ho chtím přepnout na Large Biomes, to tady ještě i amplifit, jasně. Large Biomes, tak no. Seed, ten si necháme nějaký náhodnej, jsem zvědavý, co na nás to spawne, čili... Já to asi můžu jít dát Create New World, takže... Jdeme na to. Snad nás to nespawne v moři, když tak si beru, když tak si dám nějaký nový svět. Beru kdekoliv, jo, ne v moři. Prostě. Tak pojď, kde nás to spawne? Na poušti, no tak. No jako... No i když. Dobré, tak tady to jsme měli, ale je to Large Biome, takže ta poušť může být 2000 bloků široká, takže to je jako zrovna nějaký moc ne. Takže dáme nějaký nový svět. Takže měním to, nechci na poušti a nechci v moři, takže... A co si dáme soukromý svět? Dobrý, jak maličko fail, survival, mohl zapnout. Large Biomes, great, zase náhodný seed. Já je ty vodě poušť. Sakra. No, lidi napadá, že jsem vám aspoň mohl ukázat seed, jaký tam je, ale to už je jedno, jsem to smazal. A, no, paráda v lese. Takže... Pokud byste někdo chtěli, když máte dost dlouhý seed, tak tady máte seed, máte ho v v popisku videa, já se tady chci označit ten spawn, takže je to tady ten blok. Takže to si tady udělám a ještě první strom bych chtěl mít skácený na kameře, takže tak. 5, 6. A byl to tenhle ten blok, co? Takže já si tady takhle označím spawn. Hop. Tak. Tady to vrátíme. Tak, tak, třeba ať to vypadá trošku přírodně, ono to zaroste. Tak a rovnou si skácíme třeba tenhle ten strom. Jasně, takhle a teď takhle. Nečeká nám hrát pěkná hudba, čili se odí. A zase z tohohle se tam budu mít různý takový prostřih, abyste viděli, jak jsem tady třeba objevoval a to, že tady bude takový... No, jako to máme se Zekirem tu sérii, se kterým mimochodem poslední video vyšlo 2. května, no, dneska tam máme 20. února, což je teda hodně zpátky. Teď nějak napadá, jestli jsem neřekl náhodou
Leden, že mám 20. letnák, ne, tak je 20. února. Únor je. To fo? Dobré. No, tak jo. Čili tam skácíme dva stromy, ne jeden. Tak, dobré. No a co pak tu máme? Tohle nevypadá na Beach Forest, to je klasický les tady to a vypadá, že je hodně velký. Mě ještě jenom zajímá, se chci ještě podívat jenom na strom někam. Jo, ještě. Na začátku na Peaceful, pak ji změním. A teďka chci na začátku Peaceful. No. Taková klasická, no ne, přímo klasická, ale hele, tam to vypadá ústě. Tamhle to vypadá, že jsou planiny vzadu. Kolik máme render distance? Aha, já mám na 6, tak zkusíme dát zpátky těch našich 8. Kde jsou řadnice ještě toho respawnu? No, pěkně, pěkně. Ale tam jsou hory vzadu. Máme něco, se generuje. Aha, to nejsou paní, tak tam ještě les. Máme jsou planiny vzadu. A ovce, výborně, čili budeme vidět posta. No nic, tak jo, čili... Já to tady asi zase pro tuto chvíli ukončím, tohle by pro tuto informačku stačilo, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám bude líbit i tady ta série, uvidíme, jak se to bude rozjíždět a zase třeba za měsíc, za dva z toho do světa. Ahoj.